Ve středu 12. října od 18 hodin se v novém klubu Exitus v Praze uskuteční křest knihy fotografa Jiřího Rogla s názvem Z rokového polosvětla. První tuzemská fotografická publikace věnovaná koncertním fotografiím. V knize najdete přes 300 fotografií světových rockových interpretů a skupin, jako jsou Iron Maiden, Kiss, Rolling Stones, Pink Floyd, ZZ Top, Metallica a mnoho dalších. Jirka Rogl se jako kmotra své knihy vybral Honzu Běhunka, kytaristu skupiny Seven z Českých Budějovic, který zároveň představí posluchačům kapelu v netradiční unplugged verzi. Pouze tento večer si můžete zakoupit knihu Jiřího Rogla za 499 Kč nebo společně s novou deskou českobudějovických Seven Freedom Call za exkluzivních 699 Kč.